Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na nové Upper Deck SP Authentic 2021-22. Tradiční série SP Authentic je známá hlavně pro své podpisové karty nováčků s názvem Future Watch Autograph. Jsou to jedny z nejžádanějších podpisů nováčků. V každém boxu by měla být jedna tato karta, plus by tam měl být jeden podpis navíc. Tato série prošla malinkou změnou a to se týká hlavně počtu balíčků. Z dřívějšího 18 balíčků po 5 kartách tu máme nový model 10 balíčků v boxu po 9 kartách. Přináší to hlavně to, že máte větší šanci z balíčku vytáhnout podpis a hlavně tam jsou vždy 2 nebo 3 lepší karty, což když si koupíte dražší balíček a není tam ten podpis, není tak hrozné, když tam je jeden obyčejný insert. Inserty letos vypadají o dost lépe než ty loňské. Tak jako u všech sérií z posledního ročníku jde vidět, že se Upper Deck dává záležet na designu jednotlivých karet. Nově se můžeme těšit na zajímavý insert Page Entry, který je taky hodně stříbrný. Změnou prošly i Spectrum FX, které naopak jsou malinko více bílé po okrajích. Já osobně jsem měl radši tu celostříbrnou variantu, ale ty byly zase dosti citlivé na stav. Co se týče stavu, tak jsou na tom karty velice dobře. Ale důležité je, co je obsahem. Kromě dvou zmíněných podpisů bychom se měli těšit na jednu limitovanou paralelku nebo nějaký raritní insert či takzvanou tech kartu. Přibyly SP diecard varianty, které vypadají velice pěkně a jsou na ní i nováci. A nováci jsou i na limited red, to jsou takové klasické paralelky z SP Authentic, takže jsou Future Watch a Limited Red, které jsou bez limitu a bez podpisu, jsou častější, ale máte šanci vytáhnout lepší nováčkovská jména i touto formou. Takže v tom boxu je toho poměrně více zajímavého z mého pohledu. Je to krok správným směrem. My jsme vzali jeden box na ukázku a jeden box jsme měli bokem prostora sběratelů. Jak to s tím druhým boxem dopadlo, uvidíte na konci tohoto videa. A přijel Honza Laštůvka, který měl 8 boxů SP Authentic a ty jsme rozbalili společně, ne na video, ale na konci toho našeho jednoho boxu se podíváme na to, co nejlepšího se Honzovi podařilo vytáhnout z těch 8 boxů. Jdem se na to podívat. Tak, spolu se mnou je tady Honza Laštůvka. Ahoj, zase. A rozbalíme tenhle jeden box. Honza rozbaloval 8 boxů, celkem slušných. Spokojený, určitě. No, ukážu nakonec, co se mu tam podařilo. A většina karet vlastně zůstane tady. Asi jo. Možná všechny. Tak, ber. Uvidíme pořadí. Dobře, já zůstanu u své strany. Teď musíme pomalu, když jsme tady rozbalovali těch 8 boxů, tak jsme to procházeli rychle. Jo, tak i řadovky, jo, teda dobře. No, tak Sidney Crosby. Super. To jsem chtěl právě si vychutnat. Filip Grubauer, Tomáš Hertl, Kel Makar, Kevin Fiala, Ryan O'Reilly, čouhá někdo, tady Katy. Future Watch Limited Red, Paul Kotr, Vegas. SP Holofoils, to je myslím jedna na case. Mm, právě. Takže super. Jméno, ne pro mě. Můj oblíbený. Nechám tě to vyžrat celý. Jo. Ale Sebastian, aho. Diecard Red. Která Red Blue, pardon. To vidíte efekt dobře, to vidíte na kameře. Jo, už paráda. Jo, karta hezká, hráč horší, no. Nylander, Gensel, Heiskanen, Saros, Marchand, Martin Nečas, to máme nějaké otočné, Austin Matthews a diecut Lucas Raymonda. Elvis Merzlikins, ty diecuty se takhle blbě drží.
Jonathan Marchessault, Ryan Nugent-Hopkins, Matthew Barzal, Mikko Rantala, Quinn Hughes, Limited Red Nico Hischier, SP Authentic, bez podpisu, JJ Petrka, do 444/900. A diecut Max Pacioretty. Rodgeru, Šestěrkin, Laine, Hall, Keller, Lindholm, Limited, Cole Peterson, otočený, Pageantry, Rookie, Podkozlin, a Top Rookies, Jake Lesishin, Blue, Podkozlin, na to mám štěstí, ne? Tak, Artem Panarin, Josh Bailey, Sebastian Aho, Jeff Petry, Eli Tolvanen, Tyler Toffoli, zase Redka, Future Watch Limited, Red, Zach Jones. Pageantry, naopak opět Brent Gallagher. Tady máme tady, a to Brockies, Radim Zohorna. To je blůčko, tak to nebudeme zakrývat. Protože mám z jiného kýsu, než byly tvoje boxy. Jo, jo, určitě, my jsme to... Podpisy na začátku. Podpisy na začátku a pageantry všechny správně mají být. Pavelsky, Tavares, Flery, Carlson, Barkov, Josi... Tam může být někdo dobrý. Redemption. Limited Auto. Trojtery. Anaheim, dobrý tým, ale jméno bychom chtěli trošku jinačí. Takže, protože Zegras má taky Redemption, tak... I McTavish vlastně, že? I McTavish, takže tam mohlo být něco samozřejmě lepšího. Ale... Tak třeba tam bude ještě jedna Redemption. Měla by Future Watch, ano, garantovaná. Brandon Point, Jack Hughes, Jonathan Huberdeau, Nikita Kučerov, Alex DeBrinket, Jakub Vrána, zase Limited Red, Max Pacioretty, Tyler Bertuzzi, Spectrum FX, a True Leaders, Alex Ovečkin. Kane, Carlson, Dreisaitl, Voráček, Marner, Andersley, Future a Watch Limited, Lucas Raymond, to je fajn. Točená Pageantry, Kim Atkinson a True Leaders Brady. Kečup. Poslední balíčku, ještě poslední. Tak já nebo ty, jeden z nás to bude. Markström, Štucle, Mark Stone, Nico Hischier, Max Pacioretty, Carl Pedersen, tak to budeš ty. Limited Future was David Ferenc, alebo nikdo, ale to bychom nechtěli. Tak, Cole Perfetti ještě na Pageantry roky a Jan Jeník. David Pastrňák začíná. Tak pojďme. Bobrovský, Dálin, Letang, Seguin, Brady Burns, Jussi Saros, Tyvo, Mason McTavish, mm-hmm, a Wade Ellison, takže... Tak super, tak to, co jsem úplně vybral, nechtěl. To je to, co jsme chtěli natáčet, že? Takže jsem vybral na předváděčku tenhle box. No, buď jsem to někde přehlíd, což pochybuji. No to asi těžko, no, tak si natočíme tady čísilko a budeme... To, co jsem si vybral. Ano, to, co jsi si vybral. Je taková a... pětka, že je. No. Ty vogo, nepředali jsme fakt něco? Asi ne, ne, jako to zase úplně. No. Paráda, ho.
No. Tak nebo toho Petrku podepíšem, to je J, no a je to. No, to je smutný příběh tohohle boxu. To je vlastně Redemption a bez podpisu. Bez fixu. Takže vůbec žádný podpis v SP Authentic. I to se někdy může stát, bohužel. Co? Nevím. Jako. Tak bychom mohli bavit všechny na to. Takže bohužel takhle dopadl tenhle box. Ani jeden podpis. Druhý box, který máme schovaný na sraz. Tak tam budou tři bez tak. Si je taky nerozbalit, tak si nepořídit pak ještě jeden. Je to takový zklamání trošku, no. Tak podpisy vám ukážu od Honzy, co teda vytáhl on. Já to tak Redemption, to tam je všechno. Tak se podíváme na to lepší, co mě Honzo, jestli to chceš komentovat. No, ne. To je vlastně Limited Gold, Brad Marchand. Ta krásná karta, Future Icons, Swayman, McAvoy, Retro, Protas, Lukonen, Willem Eklund, Joe Valeno, tohle pěkná, a vlastně Acetate, Young Guns, Henrik Lapierre, Future Watch limitovaná, Jonathan Dahlen, to je asi nejlepší podpisy, to jsou formou Redemption, a Hardman, ale pak Lucas Raymond a Mason McTavish. A tady Future Watch takhle teda vypadají. Nikodos, Alex Newhook je super. Joe Valeno 5, Matthias Samuelsson, Nils Lundqvist, Limited, Auto, Carlson. Tady vlastně update, to jsme měli, byly tři podpisy v boxu. A Viktor Söderström, Future Watch Retro z Lenska, 199. To je hodně slušný hit. A Filip Tomasino, a Retro. Podepsaná devátá z devíti. UD Authentic s Jared McCann. To je krásný podpis DOS na Mercera. Další retro Sign of the Times Jeff Petrie. Tady vypadají letošní Sign of the Times Danny Heatley, Brad Burns a tady Black Scribed Robert Thomas. Rotom. Takže tyhle karty teda se objeví u nás na webu, na předprodej od Honzy, a je Redemption. Asi jo, uvidíme, možná něco nechám, možná ne. On uvidíme. On to přes noc projít hlavou. Takže tak, no. Je to škoda, no, uvidíme. Teď nevím, jak s tímhle naložím, ne? Tak určitě to budeme reklamovat, že jo, no budeš, nebudem. Požadovat Zigrase. Budem požadovat stejný tým, co byl na Redemption, tak i... Takže si kde to objekte vyšší. Jste mi groula. Ano, to myslím, že tohle nemá podepsanou naštěstí, takže... Takže tak. Jak jste mohli vidět, první box se opravdu nepovedl. Chvilku jsem přemýšlel, co s tím druhým boxem, protože nechtěl jsem odcházet i kdyby s prázdnou a měli jsme ten druhý box určený pro sraz. A zajistil jsem další box, který přijde samozřejmě do té doby, než bude sraz, a ten si tam otevřeme a... Zhodli jsme se s Honzou, že rozbalíme i ten druhý box, abychom si spravili náladu a konečně vytáhli nějakou podepsanou kartu i my. Jdeme se podívat, jestli se nám to podařilo. Tak ještě jednou vás zdraví, je tady i Honza Vaštovka, který ahoj, zase. Přesvědčil o tom, že to nemůžeme takhle nechat. Takže musíme si spravit chuť. Box nás teda spadá, pořídíme novej. A tady už, jestli bude... Tak jeden podpis, tak aspoň jsme tak. Z toho ušetřili, a jestli tady budou tři, tak patří absolutu. Až to bude jeden podpis, to se rovnou zastřelíme, no, tak to je jako... Takže tohle video ani neuvidíte. Takže tohle video ani neuvidíte, ani to předchozí, protože to bylo úplně zbytečný. Zabitej čas, tak jdeme to. Tak, trochu štěstíčka. Chodavit chuť, McDavid by mohl být. McDavid, no, něj, base podepsaná. Hedman. Fox, Suzuki, Matthews, Bertucci, Jenny Gibson a Alexander Ross. Jenom dvě lepší karty. To bude celý kýstr, ne? Točený pečen. Bobr, Dalin, Čičran, Bergeron, Tkačak,
Ovečkin. Mike Hartman, Future Watch. A tady bude podepsaná... Rasmus Kupari, Retro Future Watch auto. Do 499. To je super. O podpis lepší, nebo o Future Watch lepší než minulý box. Mimo by ten patch, že? Mhm. Za odměnu. Peterson, Eberly, Counterbot, Kelmakar, Eberly Limited, tradiční otočená pigeonty, šestěrky a dajte vysíl. Ještě to bylo zalepený. Carey Price, Seth Jones, Brock Besser, Andrzej Kopitar, Andrej Vasilovský, Kirill Kaprizov, Limited Red, Rasmus Dahlin. A? Future Watch, bez podpisu. Jacob Pettersen. A die-cut, Conor Hlebak. Crosby, Grubauer, Hertl, Fiala, Ryan O'Reilly, Barzo. A tady pojď, vykoupení Trevor Zegras. Authentic Limited Auto Trojtery. To si dělají srandu. No. Tak to jestli jako by tyhle dva boxy za sebou drive no ne, ty víš, pardon. Tak, teď už jsem hodně nasadal. Ne, tam bude ještě třetí podpis. Braden Shen, Giordano, John Gibson, Victor Olofsson, Niklas Backstrom, Binnington, Tarasov, Red Limited, Miro Heiskanen a Vasily Podkozin. To si dělají prdel. Merzlikins, Marchessault, Hopkins, Rantanen, Quinn Hughes, Jeff Petry, Protas, Future Watch Limited a Ross Colton, True Leaders, Mendes Cook. Larkin, Getzlaff, Hart, Trojtery, Connor Garland, Dougie Hamilton, Tyler Bertuzzi Red, Austin Matthews, Spectrum FX a Jamie Benn, True Leaders. Panelin, Bailey, Aho, Tolvanen, Toffoli, Kucherov, Talbot Limited, a Robin Lehner a Ekund Soprutis. Jari, Teravainen, Scheifele, Tkačak, Ehlers, Pettersson, Beckman Red, Quinton Byfield, Pagentry a Shane Pinto na SP Rockies Blue. Takže jsme vás ušetřili na starost tady toho boxu, vybereme lepší. A já si nechám vyměnit tady ty na Redemption od Oporeku. Čtyři to je jako řadou boxu. Tohle je teda. Co na to říct, dva? Úžasný, takže v tom prvním vlastně chyběl jen ten Kupary. Jako on to zase úplně špatná karta není, no, ale... Není, ale... Ale v tom průběhu, po tom průběhu, co máme za sebou, tak... Ještě jako Kupary vlastně měli jsme u Top 4 Collectors z Los Angeles a tam padl ten stejný, takže... Jeme dvakrát tedy a dvakrát Kupary. Kupary byl na to, no. Já to vím, jo, vlastně, jo. Tak... Takže jsme vám to zdokumentovali, i takhle to může dopadat. A na srazu otevřeme teda toho Zegrase, jak všichni chceme. Mějte se, ahoj. Ahoj. Tak tentokrát se Future Watch podařila a docela pěkná, ještě v retro variantě, která má nižší limit.
Bohužel Redemption dopadly tak, jak dopadly a málo kdy se to stává, ale stalo se to, takže kromě toho, že jsme v prvním boxu neměli druhý podpis, neměli jsme vlastně Future Watch, tak jsme ze dvou boxů chytili dvakrát Redemption 3 Terryho. Neříkám, že je to špatný hráč, ale je to vlastně taková základní podpisovka, která vychází z řadové karty. Takže opravdu jsem byl zklamán z tohohle plnění. Nicméně všechny ty inzerty a padalky vypadají moc pěkně a celkově to složení těch boxů mi přijde lepší. Tady každý dojem ty podpisy, a že dopadly tak, jak dopadly. Nicméně mě to neodrazuje od toho si stále otevřít na srazu další box tyhle SP Authentic. Všechny karty, které jste viděli ve videu i spoustu dalších z 8 boxů Honzy Leštůvky přidáme zároveň s tímto videem na náš web absolutecardcollector.cz, kde v sekci tržiště můžete nakoupit. Většina těch insertů bude formou aukce, řadové karty budou formou kup teď a myslím, že Future Watch podpisy od Honzy budou také formou kup teď, za vyšší cenu máte samozřejmě možnost dát nějakou nabídku, takže se mrkněte do nabídky a uvidíte sami. My si dáme soutěž, kdy každý měsíc na našem YouTube kanále soutěžíme o jeden box a je to soutěž pro všechny naše odběratele, takže si dejte odběr na náš kanál a tento měsíc soutěžíme o SPX 2021-22 a jsou tam 4 balíčky po jedné kartě, takže 4 lepší karty a je to takový riskantní box, na každý si ho koupí, takže mi to přišlo jako ideální cena do soutěže. A můžete ji získat pouze za to, že budete naším odběratelem a odpovíte na dotaz aspoň v jednom videu. A za tohle video získáváte jeden hlas, pokud odpovíte i za další videa v měsíci dubnu, získáváte další hlasy a vaše šance získat box SPX je větší. Dnešní dotaz se vám teď ukáže na obrazovce. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalšího videa, což bude Gold Break a Allure na měsíc duben a bude to asi poslední video z téhle kanceláře, z téhle prostor a v květnu už se stěhujeme na nové. Více info najdete určitě na webu a ještě vám také něco nazdílím. Mějte se krásně, ahoj!